Dobré odpoledne, skoro večer, ty, co jste tu vydrželi. Já se jmenuji Josef Grill, jsem ze společnosti Vedos Internet. Chci vám tady představit s kolegy něco malinko, co chystáme. Prezentace se jmenuje Hebký ruce pro všechny ajťáky, nebo kdo maže, ten jede. Takže uvidíte tamhle potom i praktickou ukázku, že kdo maže, ten jede. Hledáme kolegy, kteří se samozřejmě s náma chtějí v tomhle i máchat. Když to tu zaznělo v těch dvou předchozích prezentacích, tak si přihřeju polívčičku i já. Takže kdo má zájem, může u nás v Hluboké nad Vltavou pracovat. Tak, já jsem tu před 3 lety měl první takovou víceméně žertovnou přednášku o tom, jak se dá šetřit v IT, jak se dá šetřit na chlazení, tak jenom malé opakování, že se dá ušetřit vlastně na chlazení desítky procent nákladů na to chlazení, což když vezmete, že náklady v IT oboru dělají zhruba 19%, jsou náklady na energie, tak můžete ušetřit zhruba 10% veškerých nákladů ve firmě jenom tím, že budete líp a efektivněji chladit. Minule jsem říkal, jak všechno ověřujeme, jak počítáme, jak všechno měříme. Nevěříme žádným marketingovým poučkám nebo žádným marketingovým materiálům od výrobců, ale všechno si vždycky projdeme, poctivě změříme, poctivě osaháme a všechno pěkně a důkladně otestujeme. Teďka tamhle zrovna vidíte teda kolegu, jak se tam pěkně máchá v oleji, bude mít už hebký ručičky. Tak já dál v prezentaci vlastně vysvětlím, k čemu jsme se rozhodli. A vysvětlím vám, že jsme se rozhodli k nějakému kroku, který není vůbec obvyklý, který je téměř, se dá říct, i v celém světě docela jakoby jedinečný. Ale myslím si, že se nám to vyplatí, protože se nám prostě za 3 roky na úsporách zaplatí postavit nový datacentrum a za 5 let se nám vyplatí, včetně zaplatí na úsporách i včetně všech jako technologií, které do toho nového datacentra nainstalujeme. Takže my chystáme, teďka už stavíme, v říjnu jsme začali stavět nový datacentrum, kde čím bude výjimečný je to, že bude 100% všechno chlazený v oleji. Všechny servery, všechny věci, včetně disků, včetně všech věcí budou plavat v olejové lázni. Takže to důkladně testujeme, všechno na to připravujeme, bojujeme s legislativou, bojujeme prostě se vším, aby nám to klaplo, aby nám to vyšlo. A teďka jsme ve stádiu, že už máme stropy. Tady na obrázku vidíte jenom nějakou prezentaci. To je vidět vlastně kancelářská část té budovy. Jo, zatím jsou, serverovna je jakoby zatím ve svahu, v tom ta není vidět, ta nebude vidět, ta bude kompletně schovaná ve svahu, dá se říct pod zemí. Takže my budeme mít 2 datacentra. Jedno máme úsporný, tohle bude ještě mnohem, mnohem úspornější. Takže tím budeme výjimečný a tím budeme jiný. Všechno bude zálohovaný, všechny věci budou redundantní a výhodou bude to, že obě 2 datacentra se budou navenek tvářit jako jedna budova. Když jedno umře, tak budeme schopni jet kompletně z druhého. Takže nám bude jedno, který nám přestane fungovat, ale vždycky budeme schopni jet z toho druhého. Naše původní datacentrum je vlastně bývalý kryt civilní obrany z roku 76, tak jsme u toho zůstali. Tohle to nový budujeme docela podobně, takže tam jsou, ta serverovna je odlitá z monolitu, jsou tam místama, je tam až 110 cm betonu, železobetonu, jo, takže to je takový nedobytný hrad, budou tam trezorové dveře, bude tam prostě takový opravdu objekt, kam se asi nedostanete ani tankem. Tady už máme nějaké jenom obrázky rychlý z té stavby, takže vidíte, že tam je spousta železa, spousta betonu. Tam na tom vlevo dole na obrázku to už je vlastně budoucí datový sál, který jsme dodělali někdy v únoru, jsme vybetonovali. Takže tam máme asi 480 metrů čtverečních pro servery, které budou vlastně potom v tomhle monolitu pod zemí. Tady na tom obrázku vedle, tak to už je kancelářská část, to už není monolit, to už je prostě železobetonová skládačka, ale ta serverovna je odlitá kompletně. Tam vidíte, jak jsme dělali team building na konci roku,
když nám vycházelo počasí, tak tam kolegové z kanceláří chodili vázat výstuhy v základech, jako, jo, protože nikdo nechce pracovat, tak jsme měli team building a chodili jsme prostě na stavbu a vázali jsme drátky. Jako. Tak, v čem je kouzlo celého toho chlazení? Opravdu všechno je potopený v olejové lázni. Ten olej vede zhruba 1200x líp odvádí teplo než vzduch. Takže oproti klasickému chlazení vzduchem potřebujete 1200x míň vlastně od, jako objemu na odvod tepla, což je neskutečná výhoda, čímž se dá dosáhnout obrovských úspor. Servy skutečně plavou v oleji, ono to na těch obrázcích moc vidět není, tam na té prezentaci tady na tom, ale tam jsou, skutečně tam vidíte disk, který je částečně teďka vyndaný jakoby na té fotografii, částečně ponořený, částečně v oleji, vidíte tam SSD disk, vidíte tam i switche, vidíte tam i, že tam je napájecí vlastně switch, kde to tam ukazuje na té ledce 229 V, všechno to je v tom oleji, všechno to plave, včetně toho napájení, včetně prostě kompletně všech věcí, takže už řešíme i optický switche, jak tam budeme utápět, prostě se vším si hrajeme, všechno řešíme. Hrajeme si s tím 3 roky, takže už nějaké zkušenosti máme. A říkám, že to je poměrně jednoduchý. Jo, je to jednoduchý vymyslet. Hrajeme si s tím spíš jako, že nás to baví, ale teďka už ta budova prostě je kompletně připravená. Stavíme ji tak, že bude připravená jenom na to olejový chlazení. Nic jiného tam nebude možný. Když jsme na začátku o té budově uvažovali, tak to bylo tak, že jsme říkali, že tam bude vlastně chlazení vzduchem, klasicky klimatizace, free cooling, a že tam sem tam někde dáme nějaký olejový server. Postupně jsme to ubírali, že jsme se dostali do stádia, že bude půl na půl olej, půl na půl vzduch, a ve výsledku jsme to, než jsme začali stavět, tak jsme všechno upravili tak, že se tam vůbec se vzduchovým chlazením nepočítá. Takže tam všechno kompletně bude chlazený olejem, všechno bude plavat v oleji, dokonce máme to připravené teďka tak, že jsme i generátory z důvodu bezpečnosti, že budou vlastně v té budově, že budou uvnitř, a samozřejmě je potřeba je nějak chladit, tak to máme vyřešené, takže se budou taky chladit v rámci toho chladicího okruhu olejového. Jo, sice nebudou plavat v oleji, ale že chladiče vlastně těch motorgenerátorů budou odvádět to teplo do toho chladicího okruhu, do toho našeho, který budeme používat pro ty olejové servery. Většinou jsme slyšeli, že to není možný, že to nemůže fungovat. Vždycky někdo přišel a něco nám říkal, že je to nesmysl, a pořád každý hledal věci, proč to nejde. My hledáme věci, proč, jak to udělat, jak to může jít. Tak jsme prostě během těch 3 let jsme dospěli k tomu, že to fungovat bude. A víceméně jsme zatím nepřišli na nic, co by nás odradilo, krom toho, že máme hebký ruce, když se v tom mácháme. Jo, to je jediná taková věc, která je nepříjemná, že má člověk mastný ruce, ale jinak vždycky říkáme, že zatím čekáme, kdy se něco stane, kdy se něco pokazí. Čekali jsme spoustu nepříjemností, čekali jsme spoustu věcí, spoustu komplikací, a víceméně všechno jsme, na všechno jsme přišli, jak to odstranit, nebo jsme všechno vyřešili a poměrně jednoduše, snadno a levně. Tak, není to náš nápad, není to žádná novinka, že jo, někde se dělají ty technologie, už se dělají, někdo to teďka už i vyrábí, už se v tom provozují. My budeme zajímaví tím, že ta naše budova nebude umět nic jiného, než to olejové chlazení. To odpadní teplo, to je další naše výhoda, budeme dávat do městského koupaliště, jo, takže my budeme vyhřívat městský bazén, a tím si chladit servery. Oni mají čistou vodu studenou, kterou potřebují ohřívat, a my potřebujeme čistou vodu na studenou na chlazení, takže se budeme vzájemně doplňovat. Takže tím jsme to, proto jsme zvolili i lokalitu, že jsme poblíž městského koupaliště na Hlubokej, jo, kde je řádově 1200 kubíků vody, kterou můžeme používat krásně na chlazení. Jo, takže to je taková naše další výhoda nebo rozdíl oproti nějakým pokusům, když se někdo tím olejovým chlazením zabývá. Ve světě už najdete různé instalace, poměrně i velký, byl jsem se podívat na instalaci asi 1500 serverů, který plavou v oleji, ale vesměs to jsou instalace
kde to je jenom nějaký malý doplněk nebo pokus, nebo potom se stejně to teplo odvádí do vzduchu. Jo, že sice servy plavou v oleji, že tam určitý úspory jsou, ale nakonec to teplo stejně převádí pomocí výměníků na vzduch a odvádí to teplo, že vofugují ventilátory. Jsou tam velký úspory, bude tam mít nakonec nějaký graf, okolik levněji se to dá pořídit a okolik levněji se to dá provozovat. Celkově, krom těch provozních a pořizovacích nákladů, se nesmí zapomínat na to, že se celá infrastruktura dá pořídit výrazně levněji, protože potřebujete o 10% slabší UPSky, o 10% slabší generátory, o 10% slabší jističe, o 10% slabší přívody elektřiny, prostě o 10% méně prostoru. Všechno pořídíte s nás levněji, protože ušetříte na všech těch kapacitách, který prostě u běžného chlazení, s kterýma musíte plýtvat. Jo, takže chlazení, prostor, napájení, všechny věci jsou tam výhodnější. Nezanedbatelnou výhodou jsou, že očekáváme vyšší životnost, protože ty servy samozřejmě nemají žádný prach, nemají žádný vibrace, jsou dokonale odchlazený, protože tam není žádný lokální přehřívání, žádná komponenta se vám tam nepřihřívá. A v neposlední řadě můžete koupit slabší servery a můžete je přetaktovat, jo? Protože to dokážete krásně a bez problémů uchladit. Takže tam snadno, nebo ze stávajících serverů můžete dostat větší výkon, protože je snadno přetaktujete. Takže to všechno, tyhle všechny věci zkoušíme, tyhle všechny věci testujeme a všechno to funguje. Proto chceme stavět novou budovu. Tady je na obrázku nějaký náš první prototyp, který jsme dělali před 3 lety. V tom jsme měli tenkrát prostě utopený jenom server, který jsme tam utopili tak nějak víceméně ze srandy. Nikdo tomu nevěřil, koupili jsme si sud nějakého transformátorového oleje, do které jsme tam nalili. A ono to překvapivě fungovalo, když jsme ten server vydali po 2,5 letech z toho oleje, tak vypadal jak novej, akorát je prostě celý lesklej, jako kdyby byl naleštěný, prostě úplně novink, jako kdyby z toho vytáhli z krabice a naleštili dokonale. Takže to byla taková tenkrát sranda, ale postupně jsme jako říkali, že to je zajímavý a tak jsme dělali další prostě testy. Hledali jsme správný olej, hledali jsme, jak tam řešit kabeláž, jak tam řešit propoje, jak si tam hrát prostě s materiálama, jak řešíme tam nějaký impregnace prostě těch serverů. Protože jsou dneska jsou látky, které když na ten server nastříkáte, tak ho naimpregnujete, utopíte v oleji, vyndáte a jinou látkou to postříkáte, tak ten server se odmastí, jo? Takže ho máte zase zpátky čistý, takže dneska už ty prostředky na to jsou, takže s takovýma věcma si tam hrajeme, takovýhle věci tam testujeme. Takže jsme udělali, během té doby jsme udělali verzi chlazení číslo 2 od toho předchozího pokusu, jo, když to porovnáte, tak to byla jenom taková sranda. V druhé verzi, tu už jsme měli plně zautomatizovanou, je tam 18U, 18 vlastně, jako je tam rek na ležato na 18U na hraní, 700 litrů oleje, jsou tam 2 výměníky, jsou tam takhle 2 čerpadla, nebo 4 čerpadla, všechno duálně, aby to šlo servisovat za běhu prostě. Je to řízený přes počítač, takže jsme si s tím zase hráli o kousek dál. Bylo to udělané z plastu, funguje to dobře. Máme v tom dneska ty servy utopený už asi 3/4 roku nebo něco, žádný problém jsme nenarazili. A teď jsme vám dneska přivezli dámhle ukázat další verzi. to je z nerezu, zkoušíme pro změnu místo plastu, zkoušíme nerez, jak z bezpečnostních důvodů, z hlediska požáru, z hlediska nějakého úniku a podobně. Tak máme tam další ještě věc, že jsme tam ušetřili jeden chladící okruh, čím dosáhneme zase dalších větších úspor, protože máme přímo výměník de facto udělaný v té olejové vaně. Jo, když tak si tu pak na závěr budete moc prohlídnout. Je to, tady ta vana, kterou tu máme, ten prototyp, tak ta je udělaná na vlastně od Hewlett Packard na server Moonshot, kde je 45 cartridge v jednom boxu. Takže to je přímo teda dělaná víceméně téměř na míru na tenhle server.
S tím, že teda my ho tam během pár dní utopíme, tady ho máme ještě na sucho přivezený. Jo, a vlastně ten server potom, když tam je potom plná konfigurace, tak on může ten jeden server, vlastně, nebo jeden ten box s těma 45 serverama, může dávat až 4,5 kW tepla. Jo? A když ho dáte do klasického racku, tak tam dáte, vejde se vám tam 9 těchto boxů, se vám vejde do jednoho racku, tak máte zhruba 40 kW tepla v jednom racku, což nejste schopný. Tak, teď se to poruchalo, jo, to je záběr na to, aha. tak nejste schopný vlastně těch 40 kW v tom jednom reku nějakým klasickým vzduchovým chlazením nejste schopný prostě uchladit. Když to my říkáme, že my v tom oleji uchladíme bez problémů, co nám to HPčko dodá, tak to tam uchladíme, protože tam si s tím teplem poradíme. Takže to tady máme k nahlédnutí, takže vlastně v tom jednom, v takovéhle jedné vaně, která ve výsledku by mohla být ještě o pár centimetrů menší, by mohlo být potom vlastně téměř 3 tera paměti, jo, 720 vláken procesoru, 90 tera prostoru na discích, jo, takže v jedné téhle vaně můžeme obhospodařit, co vás napadne. Shodou okolností jsme počítali, kolik se nám takových van vejde do toho našeho nového datacentra, tak jsme říkali, že to je 560 těch van se nám tam vejde bez problémů, tak to by nás zajímalo, co na tom budeme provozovat. Jo? Jako, jo, to asi bychom mohli celou Českou republiku tam přestěhovat, ještě bychom měli rezervy. Jo? Jako, takže tak tady je několik zajímavých zjištění z té doby, co jsme si s tím hráli. Tak jedna z nejzajímavějších věcí je, že jsme to testovali při teplotě 56 stupňů, kdy ten olej má 56 stupňů a všechno bez problémů funguje. Což samozřejmě při vzduchovém chlazení, když budete mít servy při 30 stupních, tak už se vám začnou vypínat, budou prostě se trápit. Tak 56 stupňů a všechno bez sebe menšího problému funguje. Jo? Dneska když jsme odjížděli, jak jsem tam byl fotit nějaký fotky ještě, tak to mělo 52 stupňů. A zajímavá věc je, z hlediska provozního je zajímavá věc, takže pocitově ten olej se chová jinak než voda. Když tam dáte ruku, tak těch 56 stupňů je hodně teplej, ale kdybyste dali ruku do 56 stupňů teplý vody, tak budete opařený. Jo, takhle to je pocitově, ten olej je hodně teplej, ale pořád je to jako pocitově chladnější než ta voda. Jo, takže tím tam to funguje perfektně, ta teplota. To nás překvapilo. Je tam zajímavé to, že to pomalu nabíhá, že to teplo odvádí v rámci celého toho objemu, takže tam je určitý náběh, takže je tam i určitá forma jakýsi redundance pro případ nějakého výpadku. Má to určitou setrvačnost, jo, ten postup, když vypneme ten chladící okruh, když ho vypneme, tak to tam postupně nabíhá krůček po krůčku. Otázka, kolik toho uchladíme v jedné té vaně, je jenom otázka, kolik tam uděláme teplotní spád, kolik tam uděláme jako chladící průtok té chladící kapaliny, té chladící vody, to už je jenom otázka fyzikálních nějakých prostě propočtů, když budeme mít řízený ty čerpadla oběhový, tak přidáme otáčky a můžeme chladit víc, jak budeme potřebovat, jo? Takže jako určitě není problém v jedné takovéhle vaně, tamhle, co máme tu nerezovou, tak v tom uchladit 10-20 kW úplně bez problému. Jako jo. Takže to spíš je otázka, že do toho není žádný server, který by takový teplo asi jako běžně dostupný dával. Jako jo. Dokonale to uchladí všechny místa, dostane se ten olej všude, že jo? Takže není žádný místo v tom vlastně v celém tom serveru nebo v celém tom boxu není žádný místo, kam by se olej nedostal, kde by se něco přehřívalo, nebo by se vám tam přehřívala nějaká grafická karta, nebo nějaký procesor na výpočty, nebo něco, to se tam neděje. Zajímavý jsou teda ty úspory, kdy je, třeba my teďka používáme servery od Hewlett Packard, kde je 6 ventilátorů, plus 2 další jsou na zdroji. Ty ventilátory mají štítkovou hodnotu asi 27,8 nebo nějak tak kolem 28 W, jeden ten ventilátor. To znamená, že když je ním serverům teplo, tak si prostě pustíte ventilátory naplno. To znamená, že jeden ten server vlastně má přes 200 W spotřebu, může mít přes 200 W na ty ventilátory. Ty ventilátory my v tom oleji vlastně mít vůbec nemůžeme, protože oni by se tam neútočili, byli by tam k ničemu. Takže ty ventilátory se musí vyndat, než se to dá do oleje.
A tím ušetříme na té spotřebě, na tom serveru strašně velký podíl celkový spotřeby toho serveru, jo? Což je nezanedbatelná úspora celý té myšlenky, celého toho systému. Navíc z každého serveru se ty ventilátory vlastně musí vyndat, to znamená, že je nemusíte ani kupovat. Tady ty servery, ten jeden ventilátor u nich stojí řádově 500 korun, takže na tom serveru máte minus 4 tisíce v pořizovací hodnotě, který ušetříte, který vůbec nepotřebujete, který nechceme. Jo? Dneska shodou okolností jsme se měli, tak jsme si byli vyzvedávat na Hewlett Packard, do toho moonshotu nám poslali z Ameriky upravený zdroje, který nám poslali, prostě udělali model jenom pro nás, že v tom jsou vyndaný ventilátory, máte upravený firmware, aby to v tom fungovalo, jo? Aby jsme to do toho mohli potopit, tak nám to posílali. Tak jsme si to dneska byli vyzvednout čtyři vzorový demo zdroje pro nás, aby jsme mohli testovat. Jo? Další úspory jsou ty v pořizovacích nákladech a i celkově prostě v těch provozních nákladech, protože ten provoz bude zařizovat obyčejný, nebo nám tam funguje teďka obyčejný topenářský čerpadlo, který má každý z vás doma nějakou značku Grundfos nebo něco, prostě který stojí řádově jednotky tisíc, který je víceméně spolehlivý, dlouhodobě otestovaný, strašně levný. A vlastně tím, že se chladí, vlastně bere a maže rovnou z toho oběhu, tak vlastně, když ho nezavzdušníte, tak se téměř nikdy nepourouchá. Jo? Takže i na pořízení, i na ten provoz je to zase úplně jiná myšlenka než nějaký klasický klimatizace, než nějaký klasický chlazení. Tak, tady jsou jenom nějaký myšlenky. Jeden z důvodů, proč jsme říkali, že postavíme druhý datacentrum, bylo to, že dvě datacentra jsou víc než jedno. Jo, takže chceme nabízet vlastně ty služby s tou vysokou dostupností, že budeme mít prostě kopii dat v jedné budově, kopii dat v druhé budově a prostě když jedna padne, tak jedeme z druhé a v celku nám to nevadí. Jo. Takže to byl důvod, proč jsme uvažovali prvotně o stavbě druhé budovy, když tej stávající máme docela dost místa ještě. No a teď jsme prostě, aby se nám ta budova i s nás zaplatila, aby to fungovalo, tak jsme tam zvolili to olejové chlazení, protože, jak jsem říkal, za 3 roky se nám zaplatí na úsporách za tu elektřinu, tak se nám zaplatí postavit budova, která není vůbec malá, jako jo, když to je přes 1000 m² zastavěný plochy. Tak, co nás dál čeká s tím naším chlazením, tak otázka je nějaký, jestli bychom řešili sériovou výrobu, to je tak pro nás, protože nejsme výrobní firma, to je tak, kdyby to někdo chtěl vyrábět, tak dávat hlavy společně dohromady. Řešíme tam bezpečnost, nějaký požární věci, úniky a podobně. S tím jsme se vším už poprali nějak s tou legislativou, se všema těma věcma jsme si prošli. Takže v té naší budově vlastně máme od hasičů schválený, že tam bude 120 000 litrů oleje a nebyl by to být žádný problém, jako ani pro hasiče, ani pro životní prostředí, že jsme se s tím poradili technicky tak, aby to nikomu nevadilo. Hledáme cesty, jak zvýšit hustotu na metr čtvereční prostě plochy v tom datacentru, takže jak jste viděli, prostě v tom našem prototypu číslo 2 byly servery zhruba v metr vysoké vaně, byly tam nastrkaný jako žiletky takhle ze zhora, byl tam de facto klasický reg, je tam na placato. Tady ten nerezový prototyp je zase pro ten moonshot, tak tady řešíme to, že bychom dávali několik těchhle van nad sebe, že bychom měli de facto skladový regály a že budeme mít 3 nebo 4 ty moonshotový vany nad sebou, takže hustotu tam dokážeme taky docílit. Jo, takže s tímhle věcma si teďka hrajeme, dáváme dohromady, propočítáváme. Do budoucna určitě bude zajímavý nějaké měření nějakých fyzikálních nebo fyzikálně-chemických vlastností toho oleje, jestli se v průběhu doby mění ty vlastnosti nebo nemění. Takže to možná někdy zlákáme někoho z nějaké vysoké školy, že si na tom udělá diplomku a že nám to pomůže otestovat, to uvidíme. Jo. Řešíme tam impregnaci plus to čištění plus nějaký výpočty, prostě jaký vhodný čerpadlo, jaký průřezy trubek nebo kolik prostě nějaký ty vyměníky a takové věci. Další věc je, řešíme, jestli si to budeme nějak chránit, anebo jestli to prostě uvolníme jako celek.
spíš to asi uvolníme, ať si to kopíruje někdo, jak chce, ať to pomáhá vylepšovat, protože samozřejmě, když bude tlak od nás a ještě od někoho dalšího, tak bude snazší domluva s výrobcema serverů, s výrobcema těch komponent, že na to budou připravený, a nebude to takový, že budeme tady něco vymýšlet a testovat jenom my. Hledáme vhodný servery, řešíme s výrobcema otázky, jak řešit záruky, jak řešit servis, prostě, takže všechny tyhle věci dáváme teďka dohromady víceméně jako řekněme papírově, tak, aby jsme byli připraveni, že až tu novou budovu někdy ke konci roku spustíme, tak, aby jsme byli schopni už to tam provozovat. Tady máte jenom nějaký dva grafy od toho, jak jsou pořizovací náklady a provozní náklady. Jo? Takže když vemu to olejové chlazení naše z hlediska pořizovacích nákladů a když vemu, že klasická klimatizace, chlazení klasickou klimatizací do serverovny bude 100%, prostě, tak my to pořídíme, to olejové chlazení, za maximálně 20%. Jo? Na stejný výkony, na stejný kapacity to pořídíme za zlomek. Jo, z hlediska provozních nákladů, když vezmu, zase tam jsou, když vlastně nějaký varianty, že jo, když máte studenou uličku, nemáte studenou uličku nebo klimatizaci, tak my se z hlediska nějakého té efektivity, z hlediska toho PUE, my se dostaneme na úroveň 1,03, ale tím, že jsme schopni nebo donucený vyndat ty ventilátory, čímž ušetříme na serverech desítky procent vlastně spotřeby energie, úspory, tak my se dostaneme ve srovnání s těma klasickýma technologiemi někde na úroveň 0,73, jo, z hlediska. Takže my ušetříme, to vidíte na tom pravém grafu, když jsou starší datacentra, jakože, nebo tak některý dneska i takhle funkční, tak my ušetříme zhruba 130%, nebo nebo respektive 130%, to je nesmysl, že ušetříme 70%, 70% jejich nákladů, nebo ještě víc. Jako. A u těch modernějších ušetříme třeba 40% nákladů na energie v tom datacentru. Jo. Což jsou nezanedbatelné úspory, které tam jdou dosáhnout. Není to technologie pro každého, není to technologie do každého datacentra, že jo, nemůžete to mít někde v běžném komerčním datacentru, že si tam řeknete, tady si budu nosit své olejové servery a oni se tam nadchnou a udělají vám tam olejovou vanu, jo, to asi ne, ale prostě pro někoho, kdo to má čistě jako my, že tam žádný cizí servery nejsou, žádný jiný technologie tam nebudou, tak tam to dává prostě smysl, jo, protože ty levně to pořídíte a strašně levně to provozujete. Jo. A z hlediska spolehlivosti dovolím si tvrdit, že to bude určitě spolehlivější než jakýkoliv klimatizace, než jakýkoliv klasický chlazení. Jo. Tady máme nějaký video, to je teďka spíš tak nějak jako jenom pustit, abyste se už, jestli se budete chtít na něco zeptat, protože to je jenom takový nějaký naše necenzurovaný video, když jsme ten prototyp číslo 2 napouštěli. A měli jsme tam vlastně to jenom tak nějak připravený halabala, pak jsme tam dali servery a prostě napustili jsme to. Takže kolegové se v tom pak radostně máchali do slova, do písmene, jo, měli z toho radost. Takže to já vám tu teďka nechám puštěný, abyste mohli koukat. A spíš teda, jestli se chcete na něco zeptat, tak vám to rád odpovím a potom se na to můžete podívat, co tady máme. Jinak bych to moji přednášku ukončil. Ať vás tady netrápím, protože bude 17:30 večer a všichni máme jiný zájmy. Takže, jestli se chcete na něco zeptat. Já, Škarecký CGC, jsem měl jedinou otázku, jak je to s chlazením disků? Mají ještě nějaký vyrovnávací ventily pro vzduch, nebo se dají normálně ponořit? My tam řešíme několik variant. Jedna je, takže vlastně nějaký, jsme okoukali u nějakého amerického výrobce, ten to dává do nějakých jakoby pitlíků, takže ten to tam ucpe takhle. My jsme tam zkoušeli nějaký disky, že jsme jim ty vyrovnávací otvory zalepili násilím, ale teď jsme se přiklonili k variantě, takže u těch disků, že tam používáme a testujeme vlastně, co mají heliovou atmosféru, takže ty jsou uzavřený a těm nic nevadí. Jo? Takže teď tam používáme vlastně, nebo jsme rozhodli, že budeme používat ty heliové disky.
Dobře, děkuji. Jo, a SSD, vlastně my ty točivý disky používáme v podstatě akorát na zálohování v tuhle chvíli a jinak všechno my jedeme z SSDček, které jim to vůbec nevadí. Jo, takže ty tam máme utopený SSDčka bez problému. Tak máme nahoře, jsou ještě nějaký dotazy. Dobrý deň, ja sa chcem opýtať, keď ste hovorili, že chcete mať tie vane na sebe nejak, že chcete zvyšovať tú hustotu na meter štvorcový, čo keď niekde z nejakej tej stredovej vane budete potrebovať fyzicky vytiahnuť ten server? Neviem si to dosť dobre predstaviť, že ako ten proces zabezpečíte. To je pomierne jednoduchý. Takhle, já se vrátím k té myšlence, jak jsme měli tu verzi té vany číslo 2, kdy byl opravdu klasický rack položený na bok a utopený v té vaně, takže ty servery se tam dávají takhle ze zhora. Takže v tomhle provedení bychom měli jednu dlouhou vanu, metr vysokou a normálně bychom takhle do ní chodili, dávali do ní ty servery, vyndavali nahoru. Tam je to bez problémů, tam jsme to původně projektovali tak, že budeme mít nahoře na stropě kolejnici, prostě, na které bude prostě vrátek elektrický, kterým si to zvedneme a necháme odkapat a odvezeme do servisní místnosti. Když jsme přešli na variantu teda na ty servery Moonshot, kde je tady to provedení a dávali bychom je ve víc řadách nad sebou, tak to máme vymyšlený tak vlastně, že ta samotná vana bude na skladové policii, budou 3 nebo 4 nad sebou a vlastně ty samotné servery váží zhruba kilogram, jo, ty jednotlivé žiletky v tom, to vám kolega tamhle ukáže, takže tohle je server, prostě se vším všudy, jo, takže ten snadno vyservisujete, k tomu se dostanete, i když to budete mít v řadách nad sebou. A když jsme potřebovali servisovat celý to šasí, celý ten box, v kterém je uložený těch 45 serverů, včetně switchů, tak tam je to vymyšlený tak, že vlastně bychom používali, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale používá se to ve skladech, je to prostě, řekněme, jako v vozovkách vysokozdvižný vozík, který tam přijede, uchopí to a přizvedne, nechá okapat a odveze do strany, do boku to odveze. Takže nám stačí, když budeme mít řádově půl metru nad každou tady tou plechovou, nerezovou vanou, když budeme mít mezeru, tak jsme schopni ten server celý vyndat, celý ten box, celý to šasí vyndat a vyservisovat pryč. Takže i na tohle jsme přemýšleli. A nestracáte vlastně těmi půl metrami potom tu výhodu, lebo vzniká tam potom nějaký nevyužitý priestor. Máte nějak vyrátané, že takto položiačky vám zaplníte ty metry štvorcové lepší, jako keď jsou ty servery klasicky v stojacích rekoch? Jo, určitě to tak vyjde to takhle líp. Máme to propočítané, protože jak máte klasicky, když to máte s tím vzduchovým chlazením, tak potřebujete prostě řešit studené uličky, teplé uličky, odvod, jo, je tam strašně nevyužitýho prostoru. My jsme schopni dneska dát dvě řady van vedle sebe. Jo, a mít přístup jednu uličku potom a další dvě řady vedle sebe. My jsme schopni to jako servisovat, že zabereme toho místa mnohem míň a servisovat z jedné uličky. Což u toho vzduchu neuděláte, protože potřebujete strašně moc prostoru okolo na ten průvan, na přívod studeného a na odvod teplého vzduchu, plus na manipulaci k těm serverům, abyste byli schopni třeba do té uličky vůbec vysunout. Jo? Dneska ten server, že má metr, takže vy musíte mít uličku studenou třeba 1,20 m. Takže my tam ty úspory z hlediska prostoru budeme mít mnohem větší. Ok, děkuji. Než přijde na řadu dotaz, my jsme vyčerpali náš čas, pan Gil je tady k dispozici, servery, olej, všechno tady je, takže pokud se chcete bavit, pojďte dopředu a já bych tímto konferenci uzavřel, poděkoval vám, poděkoval našim partnerům, což je FIT, což je Nix.cz, Root.cz, Lupa.cz, IT Systems a Linux Express.cz a pozval vás na konferenci IT16.2, která se tradičně uskuteční na podzim tady v Praze. Takže ještě jednou děkuju za vaši pozornost, že jste přišli a budeme se těšit. Naschánou. Děkujeme.